Aleš Novák vešel do kanceláře dřív než obvykle. Sklo se lesklo v ranním světle. Ve vzduchu byla cítit vůně kovu a papíru. Zapnul stolní lampu, odložil složku z výkresy a sáhl po telefonu. Včera to všechno skončilo. Komise schválila výpočty. Projekt byl zachráněn. Dnes mělo přijít rozhodnutí. Věděl, že je to jen formalita. Ředitel už naznačoval, že po této krizi by nikdo jiný než Novák nedokázal projekt dotáhnout. Alešovi bylo 46. Netoužil po poctách ani po kancelářích s koženými křesly, ale chápal, že povýšení mu dá zdroje, čas a svobodu od hloupých reportů. Zapnul notebook a začal kontrolovat složky. Poslední úpravy, finanční přehledy, přístupy k dokumentaci. V sekretariátu zazvonil telefon. Uslyšel hlas slečny Dvořákové. Pane Nováku, čekají na vás v malé zasedačce, všichni už jsou na místě. Kývl, i když to nikdo neviděl, zhasnul lampu a vzal si tablet. Na chodbě voněla káva. Kolegové se na sebe dívali, někdo se usmíval. Všechno bylo jasné. V malé zasedačce proběhlo všechno rychle. Přednesl svou vizi, odpověděl na otázky. Zástupce ředitele se jako obvykle pokusil vložit s poznámkou, ale předseda komise ho přerušil. Není třeba, vše je jasné. Potom vstal, přistoupil k Novákovi a řekl: Gratuluji, příkaz podepíšeme dnes. Od zítřka jste hlavním vedoucím nového komplexu. Aleš kývl. Neusmál se. Ne z pýchy, ale ze zvyku. Radost mu bránila v jasném myšlení. Vrátil se do kanceláře, zavřel dveře a hned vytočil manželku. Olgo, ahoj. Aleši, už jsi skončil? Právě teď, jmenovali mě. Všechno, jak jsme plánovali. Poslyš, to je skvělé. Vážně. Mám radost, jen teď nemůžu mluvit. Jsi v ateliéru? Ne, u klienta. Je tu hluk. Probíráme projekt. Pracovna v orientálním stylu. Složitý zákazník. Rozumím, tak večer. Moje schůzka se může protáhnout. Začali jsme pozdě. Odmlčel se. V pozadí byly slyšet hlasy, hudba, cinkání skleniček. To vůbec nebyla akustika jako v ateliéru. Dobře, nebudu rušit. Uvidíme se večer. Ještě jednou gratuluji. Vážně, zasloužil si 100. Zavěsil, podíval se na telefon. Pár vteřin a obrazovka zhasla. Potom si sedl a otevřel bankovní aplikaci. Ne proto, že by nedůvěřoval, prostě měl zvyk kontrolovat zůstatek před velkými rozhodnutími. Výběr z předchozího dne. 30 000 korun. Účel platby. Konzultace interiéru. Zdálo se to jako maličkost, ale částka byla velká. Takové výdaje nebyly v plánu. Aleš klikl na záložku s podrobnostmi. Dříve se podobné operace objevovaly jednou za 2 až 3 týdny, bez uvedení protistrany. Vzpomněl si, že před pár měsíci Olga říkala, že chce aktualizovat část portfolia, investovat do webových stránek. Zavřel aplikaci. Pocit, který se mu objevil v hrudi, byl známý. Nebyla to úzkost ani žárlivost. Spíše vnitřní nerovnováha jako chyba ve výpočtech, kterou nevidíš, ale víš, že tam někde je. Večer jel domů pomalu. Auto stálo v zácpě. Za okny blikala světla. Myslel na Olžina slova, na tón jejího hlasu, na příliš živé pozadí. Rozum říkal nic neobvyklého. Emoce mlčely. Doma bylo ticho. Světlo v obývacím pokoji bylo zhasnuté. V kuchyni svítila lampa. Zul si boty, pověsil sako. Na stole vzkaz. Nečekej na mě, vrátím se pozdě. Ve dřezu talíř se zbytky salátu. Vůně parfému, cizí, ne ta na běžné nošení. V ložnici na nočním stolku jiná kabelka, ne ta, se kterou Olga obvykle chodila na schůzky. Všiml si, že zapínání bylo natržené, jako by někdo spěchal. Aleš přešel do pracovny, vysunul zásuvku a vytáhl prášky. Poslední týdny ho bolela hlava. Tlaková bolest bez příčiny. Vzal si jeden, sedl si ke stolu a zapnul notebook. Automaticky. Dokumenty, přehledy, pošta, ale oči se nemohly zaostřit. Vzpomněl si, jak Olga mluvila o novém známém. Sergej, instruktor, vede nějaké kurzy. Tehdy si pomyslel, no a co? Stres je téma její práce. Ani si nezapamatoval jeho příjmení. Aleš vzal složku a začal třídit papíry. Logika byla jediná věc, která ho nesklamala. I když se všechno ostatní hroutilo. Papír šustil, myšlenky ustupovaly. Zůstal jen pocit, jako by se někdo přikradl k hranici, ale ještě ji nepřekročil.
Vstal, zhasnul světlo a posadil se do křesla. Hodiny na zdi odbyly půlnoc. V domě bylo stále ticho a v tom tichu se něco měnilo. Nepostřehnutelně. Hromadilo se to. Druhý den ráno měla Olga skvělou náladu. Sešla do kuchyně v županu, zapnula kávovar a aniž by se na manžela podívala, prohodila. Dneska máš poradu v 9, viď? V 9:15, odpověděl Aleš a krájel chleba. Stihneš to? Já pak jedu za klientkou do rezidenční čtvrti Vinohrady. Pamatuješ, jak jsem ti říkala? Kývl. V posledních týdnech mluvila hodně a často, aniž by si pamatovala, co přesně. Olga vytáhla telefon, postavila ho k oknu a začala fotit šálek kávy na pozadí bílých záclon. Pro portfolio, vysvětlila. Nic neřekl. Po snídani odešla za chodu a kontrolovala si zprávu v mobilu. Aleš ji sledoval pohledem a všiml si, že si vzala jinou kabelku, dražší, tu, kterou nosila jen na zvláštní příležitosti. Dojedl sám. Potom přistoupil ke skřínce, kde uchovávali staré dokumenty. Mezi papíry objevil účtenky za webové služby, výpisy z banky a reklamní leták o systemických konstelacích a tělesné terapii. Na něm byl usmívající se muž v bílé košili bez kravaty. Sergej Knížek. Telefon, webové stránky, seznam seminářů. Aleš položil leták zpátky. V práci vedl poradu, podepsal dokumenty, ale myšlenky se mu tvrdohlavě vracely domů. Ke kabelce, k hlasům v pozadí telefonátu, k příliš častým schůzkám s klienty. Všechno se zdálo být všední. A právě v tom spočívala ta úzkost, jako by se někdo vloupal do domu, ale ničeho viditelného se nedotkl. V poledne zavolal Marii. Ahoj, jak jde zkouškové? Dobře. 5 zápočtů, zbývá 1 zkouška. Kde jsi teď? V knihovně. Potom mě vyzvedne Sergej a hodí mě domů. Jaký Sergej? No, maminčin známý. Poprosila ho, aby mi občas pomohl, když ona nemůže. Aleš se dál nevyptával. Cítil, jak se mu pod kůží pohybuje podráždění. Pomalu, zdrženlivě, jako nějaký hmyz. Večer už doma zašel za dcerou. Seděla u notebooku se sluchátky. Mášo, kdo je ten Sergej? Sundala si sluchátka. Je to něco jako coach. Dělají s mámou něco pro klienty. Je fajn. Jednou přivezl thajské jídlo. Ochutnala jsem. Bylo to dobré. Máma tě prosila, abys nic neříkala? Ne. Proč? Děje se něco? Aleš se na ní podíval a pochopil, že nelže, ale ani nechápe, čeho přesně se účastní. Jen mě to zajímalo, odpověděl. Vždyť víš, že si vždycky všechno ověřuju. Usmála se. Jo, ty jsi náš hlavní auditor, už se jdu učit. Odešel a sešel dolů do pracovny. Otevřel notebook, přihlásil se do bankovní aplikace. Poslední 3 měsíce, pravidelné odchozí platby, architektonické služby, konzultace k projektům, záloha za doprovod. Všechny byly vysoké. Účet, ze kterého odcházeli, byl společný. Účely plateb byly stejně vágní. Příjemcem nebyla fyzická osoba, ale společnost s ručením omezeným s nejasným zaměřením. Otevřel si výpis za starší období. Až do jara nic podobného nebylo. Účet byl veden pečlivě, transparentní výdaje, všechno k věci. Pak postupné změny a vrchol aktivity za poslední měsíc. Večer se Olga vrátila kolem 9. Byla veselá, lehce zčervenalá. Promiň, klienti se zdrželi. Ti lidé vůbec nemají pojem o čase, ale zaplatili dobře. Kývl. Co to bylo za projekt? Mladý pár. Manžel má kliniku, žena nějaký řetězec obchodů. Chtějí zařídit pracovnu a zasedačku v minimalistickém stylu. Sergej jim radil sezónováním. V tom se dobře vyzná. To jméno zaznělo jakoby mezi řádky. Aleš položil šálek do dřezu. A jak dlouho s ním pracuješ? Od jara. Má dobrý přístup. Pomáhá nejen s interiérem, ale i s atmosférou. Lidé se cítí svobodněji. Nic neodpověděl. Rozhovor skončil sám od sebe. Šla do sprchy. Aleš zůstal v kuchyni. Prázdný šálek v ruce a pocit, jako by sledoval divadlo s falešnými kulisami. Před spaním se na ní podíval. Lehla si zády k němu a rychle usnula. Pravidelný dech, lehká vůně parfému. Všechno bylo známé a přesto jiné. Ráno začalo klidně. Aleš se probudil dříve než budík, ležel s otevřenýma očima a naslouchal tichu. V pokoji byla tma. Věděl, že dnes začne jednat. V kuchyni připravil snídani sám.
Olga sešla dolů později než obvykle, už nalíčená, s telefonem v ruce. Máš dnes něco neodkladného? Zeptala se, když upíjela kávu. Ne tak docela. Pracovní schůzka, ale až odpoledne. Aha, rozumím, tak to já vyzvednu Mášu z centra. Sergej nemůže, má nějakou akci. Aleš sotva znatelně přikývl. Je pořád na blízku, řekl jakoby nic. Jak to myslíš? Jen taková poznámka. Olga se na něj podívala přes šálek, pak rychle vrátila pohled zpátky na displej. Po snídani nejel do práce. Místo toho zamířil do kanceláře specializující se na soukromá vyšetřování. Malá cedulka, skleněné dveře, neutrální interiér. Za stolem seděl muž středního věku s krátkými vlasy v tmavém roláku. Bez příjmení, jen jméno Ignác. Aleš mu podal výtisk. Adresu webových stránek, fotku Sergeje, bankovní výpisy. Potřebuji fakta, bez domněnek. Kdo je, kde byl, s kým, co skrývá. Termín je týden. Podezříváte manželku? Nepodezřívám, chci vědět. Ignác mlčky vzal papíry, prolistoval je, podíval se na fotografie. Tento člověk figuroval i v jiných případech. Co to znamená? Obvykle to znamená, že nejste první. Domluvili se na způsobu komunikace. Aleš zaplatil v hotovosti. Když odcházel z kanceláře, pocítil, že se mu poprvé po dlouhé době vrací kontrola. Sice jen na chvíli, ale stačilo to. Téhož dne se zastavil u bratra. Artur pracoval z bytu. Notebook na stole, prázdné šálky, hromada papírů, z nichž polovina byly reklamní makety. Poslyš, Álo, ty jsi spadl z nebe. Chtěl jsem tě o něco poprosit. Nech to být, kvůli tomu nejdu. No tak povídej. Měl jsi přece nějaký projekt s Olgou. Artur zaváhal, upravil si brýle. No, nebyl to tak úplně projekt. Poprosila mě, abych jí pomohl rozjet platformu. Pro klienty, katalog, platby. Dal jsem jí kontakty na dodavatele. Zaregistroval jsem na sebe hosting. Peníze šly přes tebe. No jo, ale všechno je to oficiální. Kolik? No, asi 150 000, možná o trochu víc. Říkala, že jsou to její osobní prostředky. A ty jsi jí věřil? Bratr pokrčil rameny. Nestaral jsem se do toho. Je dospělá. Aleš vstal. Jestli tě předvolají, nediv se. Nic nevysvětloval. Když se vrátil domů, vytáhl starou krabici s rodinnými dokumenty. Mezi nimi byly staré smlouvy, notářské listiny, potvrzení o vkladech. V jedné ze složek ležel dokument podepsaný Olgou. Povolení k plnému disponování se společnými účty bez jeho souhlasu. Tehdy řekla, je to tak jednodušší. Podepsal to, aniž by se podíval. Teď toho litoval. Večer zase seděli u jednoho stolu. Marie vyprávěla o kurzu fyziologie. Olga přikyvovala a listovala v telefonu. Mimochodem, řekla dcera, Sergej mi poslal odkaz na jeden kurz. O stresu a pozornosti. Přihlásila jsem se. Aleš zvedl obočí. To myslíš vážně? A co? Umí to vysvětlit. Mluví jednoduše. A ne jako všichni ostatní. Olga se vložila. On umí pracovat s lidmi, ne jako ty, s formulemi. Aleš neodpověděl. Vstal, uklidil svůj talíř a odešel z kuchyně. V noci nespal. Ležel ve tmě a vzpomínal na sled událostí. Jaro, objevil se Sergej. Léto, peníze začaly proudit přes Artura. Podzim, Olga byla stále zaneprázdněná. Marie stále častěji mluvila o tomhle člověku. Byla to přímá linie, chybělo jen potvrzení. Vstal, přešel do pracovny, zapnul notebook, otevřel poštu. E-mail od Ignáce přišel ve 2:47. Krátký. Už je to zajímavé, budete mít co číst. Zavřel obrazovku. Ticho v domě bylo téměř sterilní. Všechno fungovalo, všichni spali, ale všechno směřovalo k rozpadu. E-mail dorazil ráno, když se Aleš chystal odejít. Ignác se nezdržoval. Předmět. Knížek. První týden. Příloha. Archiv s fotkami, skeny a krátkým popisem tras. Sedl si ke stolu, otevřel notebook a pozorně si to přečetl. Sergej Knížek. Podle dokladů soukromý podnikatel, hlášený v místě dočasného pronájmu. Předmět činnosti, psychologické poradenství a organizace akcí, ale diplom o vysokoškolském vzdělání chybí. Certifikáty, vytištěné šablony bez akreditace.
dříve podmíněně odsouzen. Podvody během divoké privatizace v 90. letech. Potom na pár let zmizel, objevil se v jiném městě, změnil si příjmení. Ignác poznamenal. 3 ženy, figurující v archivních záznamech, byly uvedeny jako jeho partnerky v různých projektech. Všechny jsou rozvedené a zadlužené. 2 zkrachovaly, 1 prodala byt. Stopy vedou do offshoreových destinací přes strukturu 3 firem. Název jedné z nich je Larus. Právě tato firma figurovala na výpisu bankovních operací Olgy. Dále fotografie. Knížek v drahé sportovní soupravě na parkovišti obchodního centra s taškou z autosalonu. Potom s Olgou. Venkovní kavárna, auto, schodiště vchodu. Různé dny, různé časy. Žádné polibky, jen pozice. Ani klient a konzultant. Trochu blíž, než je třeba, o trochu déle, než je zvykem. Aleš zavřel notebook. Nebyl překvapený. Všechno zapadalo do schématu. Teď bylo třeba pochopit, jak hluboko je do toho zapletená Marie a jaká je vlastně role Artura. Vydal se do banky bez ohlášení. Konzultantka, když ho uviděla, ho hned pozvala do oddělené místnosti. Chtěl bych výpis s rozpisem příjemců za poslední 4 měsíce, řekl. A seznam účtů, kam odcházely prostředky s poznámkou vzdělávání. Žena se podívala na kolegyni. Máte na mysli vklad na jméno vaší dcery? Mimo jiné. Čekání trvalo 10 minut. V ruce měl seznam 6 operací. 3 z rodičovského účtu na účet dcery. A hned poté převody na 3. osoby s formulací administrativní služby, kurýrní doručení, organizační náklady. 1 na jméno shodující se s adresou firmy Larus, ostatní na fyzické osoby. Nedal na sobě znát žádné emoce, jen požádal o kopie. Potřebujete vytisknout smlouvu k vkladu na jméno dcery? Ne. Budu účet rušit a zakládat svěřenský fond bez přístupu 3. osob a bez účasti manželky. Žena přikývla. Všechno zařídil na místě. Nový účet, přísné podmínky. Peníze mohly být použity pouze na platby vzdělávacím institucím. Minimální částka byla zablokována. Už na odchodu si vzpomněl, že ho Marie ještě na jaře požádala o převod peněz na potřeby přípravy. Tehdy se neptal, co to přesně znamená. Byla přesvědčivá, přesná, jako matka. Doma počkal, až se všichni rozejdou. Potom otevřel Olžinu zásuvku v pracovně. Zřídka se tam díval. Uvnitř byly dokumenty k aktuálním projektům, smlouvy s klienty, pár vizitek a USB disk bez označení. Na něm byly fotografie interiéru, prezentace, naskenované účty. Mezi nimi i zpráva podepsaná knížkem s názvem Koncepce transformace vnitřního prostoru. Cena 180 000 korun. Příjemce stále ta samá Larus. Udělal si kopie. Večer u večeře Olga zmínila, že bude brzy muset trochu počkat s platbou za studium. Máme v ateliéru menší finanční výpadek, řekla. Co znamená výpadek? Zeptal se. 2 klienti se opozdili s platbou. Nic hrozného, za pár týdnů to pokryjeme. Chceš si vzít z toho vzdělávacího účtu? Vzdychla si. No a co mám dělat? Je to přece dočasné. Nehádal se, jen řekl, všechno jsem převedl do jiného formátu. Teď je přístup možný jen přes notáře. Olga na vteřinu stuhla. Mohl si to se mnou aspoň probrat. Právě to probírám. Po večeři se zamkla v koupelně. Marie odešla do svého pokoje a práskla dveřmi. Aleš seděl v kuchyni a díval se z okna. Světlo z pouliční lampy dopadalo na sklo. Nic nebylo vidět, jen jeho vlastní odraz. Neutrální, nehybný. Druhý den vstal Aleš brzy. Zvyk probouzet se bez budíku si osvojil už na vysoké škole. Nepřipravoval snídani, jen si uvařil silný černý čaj. Sedl si k oknu s tabletem a začal sestavovat schéma. Uprostřed byla Olga. Od ní se rozbíhaly linie. Knížek, Artur, Marie, ateliér, účty, společnost Larus. Vytvořil samostatný blok. Sousedé Kaplanovi dlouho nepřitahovali jeho pozornost. Valentína byla upovídaná, ráda volala Olze večer. Pavel mlčenlivý, zřídka vycházel na ulici. Několikrát Aleš viděl, jak jejich syn odchází z domu ve stejnou dobu jako Olga, jednou přímo před její schůzkou s klientem. Vzpomněl si, jak se před týdnem vrátil o hodinu dříve. Valentína stála na ulici, kouřila a najednou řekla, cože, vy dnes nejste na stavbě? Přesunuli to. Aha, protože Olga říkala, že budete pryč až do večera. Náhoda.
pomyslel si. Tehdy tomu nepřikládal žádný význam. Teď si její jméno zapsal do schématu. Rozhodl se to ověřit. Večer, když Olga odešla na schůzku, zůstal ve stínu domu. Žádné telefonáty. Po 20 minutách přijelo auto, žádné taxi. Za volantem seděl Knížek. Vystoupil, chvíli stál u branky, zazvonil. Z domu Kaplanových vyběhla Valentína a otevřela bránu. Po 3 minutách vyšla z jejich domu Olga ve sportovní bundě s taškou přes rameno a políbila Valentínu na tvář. Ta kývla, zamávala a vrátila se zpět. Nasedli do auta a odjeli. Aleš se vrátil domů, sedl si do pracovny, vytáhl malou krabičku s kamerou, která zbyla z poslední rekonstrukce. Nainstaloval ji pod střížku, namířil na branku Kaplanových. Druhou umístil do auta pod obložení kufru a zapnul nepřetržité nahrávání na kartu. O 2 dny později Knížek přijel znovu. Kamera to zaznamenala. Otevřel dveře, vystoupil, zazvonil. Nejprve se objevila Valentína, pak Olga. Stejné pohyby, stejné prodlevy. Schromáždil nahrávky a poslal je Ignácovi. Po 24 hodinách dostal zprávu. Společnost Larus byla registrována na adrese, která se shodovala s bývalou kanceláří Artura. Zakladatelem byla fyzická osoba, která dříve pracovala v Olžině ateliéru, nyní nezaměstnaná. Další bílý kůň. Peníze procházely přes účet a pak byly převáděny na účty patřící třetím osobám. Aleš si všechny údaje zapsal. Příští večer si všiml dceři na telefonu. Psala si, něco hledala. Na co se díváš? Na rozvrh. Máme ve skupině záskok za přednášejícího. Někdo ti to doporučil? No, Sergej mi poslal odkaz. Vždyť je to taky psychologie. On se v tom vyzná. Podíval se na ní, ale nic neřekl. Uvnitř měl jiný pocit. Ne vztek, ne úzkost, ale prázdnou, chladnou soustředěnost. Chápal, že už nemá žádné pochybnosti. Zůstala jen práce. Pozdě večer zavolal Arturovi. Budeš zítra doma? Odpoledne. Ano, stavím se. Druhý den k němu přijel s výtisky, rozložil je na stůl. Podívej, tady jsou protistrany, tady jsou účely plateb, tady je schéma převodu. Dole je tvůj podpis. Artur zbledl. Počkej, myslel jsem, že je to jen formální záležitost. Ty peníze, Arture, nejsou tvoje, ani máminy, jsou moje. A přes tebe je vyvedli. Álo, já to nevěděl. Neptal ses, to je horší. Sebral papíry a vstal. Jestli přes sebe ještě jednou převedeš jedinou korunu, následky budou oficiální. Artur neodpověděl. Když se Aleš vrátil domů, uviděl, jak Valentína vychází z jejich domu. Rychle se sklopenou hlavou. Stál bez hnutí. Všimla si ho. Zpomalila krok. Dobrý den, pane Nováku. Dobrý den. Olga má nový nápad. Něco orientálního. Je teď taková inspirovaná. To se stává. Prošla kolem něj, aniž by zvedla oči. Večer se Olga vrátila, jako by se nic nestalo. Večeře, krátké otázky, pak sprcha, krém, telefon. Sledoval jí mlčky. Všechno bylo definitivně jasné. Systém se složil. Každý účastník hrál svou roli. Teď šlo jen o metodickou demontáž. Aleš věděl, že čas nadešel. Pozorování a analýza přinesly výsledky. Zbývalo přejít k potvrzení. Vybral si den, úterý. Ráno řekl, že se porada protáhne až do večera. Olga přikývla, aniž by projevila zájem. Tak to já zajedu za Valentínou. Máme tam jeden nápad. S jejím obývacím pokojem. Musím si všechno zaměřit. Jistě, odpověděl klidně. Kolem poledne zaparkoval auto na vzdáleném konci dvora, kde nebylo vidět z průčelí domu. Potom dům obešel, odemkl zadní vchod klíčem, vše dělal tiše. Uvnitř bylo ticho, jen slabé hučení pračky v technické místnosti. Vystoupal po schodech nahoru. Jeho kroky byly tlumené, odměřené. Na podestě se zastavil a zaposlouchal se. Dveře do ložnice byly zavřené. Zevnitř se ozývaly hlasy, mužský a ženský. Smích. Potom chraplavá věta. Začala se usmívat častěji. Odpověď. Víš přece, jak to na mě působí. Vytáhl telefon, zapnul nahrávání a pomalu pootevřel dveře. V ložnici bylo světlo, závěsy byly roztažené. Na posteli seděla Olga ve spodním prádle, opřená o čelo postele. Vedle ní Knížek. Něco jí tiše říkal a hladil jí po noze. Olga si manžela všimla jako první. Vykřikla a stáhla si deku.
Knížek vyskočil a vrhl se k oblečení. Co blázníš, zbláznil ses? Vykřikl a natahoval si kalhoty. Aleš nereagoval, mlčky natáčel dál. Schovej ten telefon, zasyčela Olga. Aleši, dost, přestaň. Vypnul nahrávání, strčil přístroj do kapsy a klidně řekl: Vybíráš si muže podle šablony. Vzhled, hlas, sliby. Všechno, co se dá snadno vynulovat. Knížek si přehodil košili přes rameno a přistoupil blíž. Myslíš, že nás teď zničíš? Nemáš žádné důkazy. Tohle je jen hádka. Jen opakování, přerušil ho Aleš. Máš dokonce stejné řeči. Už jsem je slyšel, jen ne od tebe. Olga seděla a táhla si deku až k ramenům. Obličej měla bledý. Álo, nechtěla jsem to takhle. Prostě se to stalo. Chtěla jsi to přesně takhle. Všechno bylo vypočítané. Všechny tvoje pozdní schůzky, finanční výpadky, noví klienti. Jen jsem si ověřoval, jak jistá jsi svou beztrestností. Knížek udělal krok blíž. Vypadni odsud, nebo zavolám policii. Aleš se na něj mlčky podíval. Zkus to. Vysvětli, kdo jsi a co tu děláš. Vysvětli, proč máš falešnou licenci a na kontě 3 bankroty na cizí peníze. Připravil jsem si seznam. Knížek zbledl. Na okamžik v něm něco zaváhalo. Lžeš. Ne, řekl Aleš. Jsem inženýr. Ověřuju, zaznamenávám a sestavuju konstrukci až do konce. A ty jsi se dostal dovnitř. Otočil se a odešel. Nepráskl dveřmi, jen sešel dolů, sedl si do auta a zapnul navigaci. Za 40 minut dorazil do hotelu na okraji Prahy, u dálnice D1. Vzal si pokoj na 3 dny, zaplatil v hotovosti, položil telefon na noční stolek a posadil se na kraj postele. V pokoji bylo ticho. Cítil jen stálou tíhu v ramenou. Ani urážku, ani vztek. To všechno už dávno odumřelo. Zůstalo jen pochopení. Všechno, co budoval, bylo postaveno na písku. Zavřel oči a začal si v hlavě rýsovat další schéma. Teď už to byla jen otázka techniky. 3 dny strávil Aleš v hotelu. Bez telefonátů, bez vysvětlování. Telefon nevypnul, ale ani jednou nezvedl sluchátko. Zprávy chodily s různou pravidelností. Nejdřív od Olgy. Krátké, znepokojené, pak delší, emocionálnější. Potom od Marie s otázkami bez výčitek. A nakonec od Artura. Musíme si promluvit. Všechny zůstaly nepřečtené. Nespěchal, pronajal si jiný pokoj, tam si nainstaloval tiskárnu, notebook, připojil záložní disk s kopiemi dokumentů a začal všechno skládat do jediného spisu. Finanční pohyby, screenshoty, fotky, zprávy od Ignáce. Každé ráno začínal systemizací, sestavoval všechno jako inženýrské schéma. Uzly, přechody, slabá místa. Každé jméno, každý dokument měli svou značku. Nehledal spravedlnost, shromažďoval důkazy. 4. den se sešel s advokátkou. Její kancelář byla v 5. patře business centra v centru Prahy poblíž Václavského náměstí. Žádná cedulka, jen jméno. Judr. Danilová. Měla klidný výraz, tenké brýle, rázné pohyby. Aleš mlčky položil složku na stůl. Nemám rád zbytečná slova, řekl. Tady je všechno, co je potřeba. Prolistovala to. Bylo vidět, že takového klienta nevidí poprvé. Chcete podat žalobu? Chci získat zpět všechno, co se dá. Bez skandálu, ale s následky. Dcery se to nedotkne, ale svěřenský fond už je zřízen. Ví o tom. Podpisy mám. Bývalý soudce Rudý, otec vaší ženy, je v tom zapletený? Radil jí. Danilová přikývla. V první řadě musíme zajistit finanční blokaci, pak napadnout přístup ke společnému majetku. Bude to vyžadovat minimálně 2 stání. Nechal jí USB disk a složku. Při odchodu se podíval z okna. Za sklem byly kanceláře, parkoviště, lidé pohybující se po přímých liniích. Všechno vypadalo jednoduše. A jen on věděl, kolik úsilí stojí, aby se jeden systém v okamžiku nerozpadl. Dalším krokem byl rozhovor se soudcem. Nepsal mu, prostě se objevil. Vybral si den charitativního večírku, kde soudce Rudý vždy vystupoval a přistoupil k němu přímo během rautu. Aleši, zvedl stařec překvapeně obočí. Doufám, že vám nevadí osobní otázka. Samozřejmě, všechno pro rodinu. Přešli do prázdné chodby. Podali jste žádost o rozvod? Zeptal se Rudý.
Zatím ne, ale chystáme se. Nevidím důvod k dramatu. Všechno se dá vyřídit důstojně. Přesně tak jsem to plánoval. Jen jsem se chtěl nejdřív zeptat, jaká aktiva jste jí poradil si vzít. Pauza. To není můj styl. Dal jsem jí obecná doporučení. Žádná konkrétní schémata. Tak doufám, že nebudete mít nic proti, když naši právníci předají nahrávku rozhovoru, kde probíráte fiktivní výdaje a možnost manipulace s mým pracovním rozvrhem. Rudý zbledl. To je nepřípustné. Jsem v důchodu. Ale konexe zůstaly. Je to slyšet z vaší intonace, zvlášť když říkáte, soudce se dá poprosit, aby byl loajální. Ty mi vyhrožuješ? Ne. Oznamuji vám to. Hrozba je, když nedáváte na výběr. A vy na výběr máte. Nečekal na odpověď, prostě se otočil a odešel. Večer se vrátil domů, jen na chvíli, jako by se nic nestalo. Kde jsi byl? Zeptala se Olga. Na služební cestě. Zmizel jsi, měli jsme strach. Já ne. Marie vyšla z pokoje, stála ve dveřích. Tati, je všechno v pořádku? Zatím ano, zbytek nezávisí na mě. Olga ho sledovala pohledem, snažila se něco říct, ale neposlouchal. Později, už v pracovně, zapnul druhý notebook a začal stahovat zprávu od Danilové. První blok, zajišťovací opatření. Druhý, podání protižaloby. Třetí, návrh na nařízení finančního znaleckého posudku. Zavřel notebook a na lístek si napsal 2 věty. Kontrola obnovena. Emoce odpojeny. Aleš se probudil v 5 hodin ráno, posadil se na kraj postele a zaposlouchal se. Dům byl tichý. Olga spala na druhé straně, zády k němu. Deka byla pečlivě zastrčená, polštář rovně pod hlavou. Vše vypadalo klidně, ale to byla jen povrchní slupka. Přešel do koupelny, umyl se, pak do kuchyně a uvařil si kávu. Za oknem byla ještě tma. Vytáhl tablet a znovu otevřel dokumenty, bankovní výpisy, protokoly, kopie smluv. Všechno bylo na svém místě. Dalším bodem byla kontrola dcery. To byl samostatný úzel. Chápal, že Marie nebyla organizátorkou, ale její účast, možná nevědomá, možná částečně dobrovolná, tu byla. Shromáždil všechny dokumenty k jejímu účtu. Příjmy, převody, karetní operace. Jedna z transakcí byl převod z jejího účtu na účet společnosti Orbec, maskovaný jako platba za kurýrní služby. Částka 15 000 korun. Téhož dne výběr z bankomatu v sousední čtvrti. Kamera ho zachytila. Na fotce byl knížek. Odložil tablet. V poledne zašel k notáři. Smlouva o vzdělávacím svěřenském fondu byla připravena. Podepsal papíry, zanechal instrukce. Přístup byl možný pouze při splnění podmínek. Minimální studijní průměr. Peníze pouze na přímé platby vzdělávací instituci. Účet byl chráněn. Uchovejte si oznámení, řekl notář. Bude klíčové při jakýchkoliv sporech. Aleš přikývl. Neplánuji se sporovat. Večer k němu přišla Marie sama. Dívala se napjatě, mluvila rychle. Máma říkala, že jsi všechno zablokoval. Proč? Vždyť je to můj účet. Studuju. Potřebuju platit. Platba odejde, ale ne tobě, nýbrž přímo univerzitě. A z čeho budu žít? Cestování, knihy, všechno spojené se vzděláním je zajištěno. Ostatní podle výsledků. Prudce se otočila a odešla. Za minutu se vrátila. Myslíš si, že jsem se na tom podílela? O ničem jsem nevěděla. Předávala si dokumenty, vybírala peníze, prováděla převody. Dělala jsem, co máma chtěla a neptala jsem se. A to je právě ta účast. Olga zaslechla rozhovor a vešla do pracovny. Stála ve dveřích. Tlačíš na ní. Nastavuji hranice. Je to dítě, je plnoletá a je prostředníkem ve schématu. Marie odešla, Olga zůstala. Proč to všechno děláš? Protože jste spoléhali na mou nečinnost. Spletli jsme se, já jsem se spletla. To není zločin. Zatím ne, ale je to otázka času. Prošel kolem ní a vystoupal nahoru. V ložnici otevřel trezor, vytáhl pevný disk, zkontroloval kopie. Vše bylo synchronizováno. Kamera u vchodu fungovala, kamera v kufru auta také. Nepochyboval, že do příštího týdne získá potvrzení všech tras. Později, když se dům ponořil do ticha, seděl v tmavé pracovně a zapnul si nahrávku z kamery instalované u Kaplanových. Na videu Olga vychází z branky, kontroluje si telefon, otáčí se, předstírá, že si upravuje vlasy.
O 10 vteřin později přijíždí Knížek. Stejné auto. V salonu je vidět kabelka. Kamera zaznamenává, jak nasedá a líbá ho. Potom odjíždějí. Zastavil video, udělal screenshoty, přidal je do spisu a vložil do samostatné složky. Vše, co se dělo, už v něm nevyvolávalo žádné emoce. Postupoval podle plánu, rytmicky, krok za krokem. Každý čin byl zaznamenán, každé slovo zváženo. V pondělí ráno převedl Aleš ze svého účtu vysokou částku 500 000 korun. Účel platby – rozšíření projektové základny. Prostředky nechal na společném účtu, ke kterému měli přístup Olga i Marie. Byl to test. Uplynuly 2 hodiny. V systému se objevila aktivita. Nejprve přihlášení ze zařízení registrovaného na Olgu. Poté dotaz na zůstatek. Po 7 minutách pokus o převod na účet společnosti Emera Group, kterou Knížek dříve používal. Systém operaci zaznamenal, ale převod neprošel. Zafungovala blokace, nastavená minulý týden. Aleš si zapsal čas a udělal screenshoty. Dále čekal. Za 40 minut přišla zpráva od Olgy. Zdá se, že se banka zasekla. Nejde mi to převést, budu tam muset zajet osobně. Otevřel tablet. Kamera v autě zaznamenala, jak u banky zastavila černá Škoda Superb. Za volantem Knížek. Olga vystoupila z auta, otočila se, něco řekla a zamířila ke vchodu. Aleš sledoval její trasu. Terminál, přepážka konzultanta, kancelář manažera. Po neúspěšném pokusu odjeli. Trajektorie vedla přes obytnou čtvrť, pak směrem k ateliéru. Dalším krokem byl finanční úřad. Přes důvěryhodnou osobu poslal anonymní podnět. Podezření na fiktivní operace na lince živnostníka Knížka a firem spojených s Arturem. Za 2 dny přišla odpověď. Materiály byly předány oddělení daňové kontroly. Oficiální oznámení zatím nebylo odesláno, ale prověřování začalo. Odpoledne se Aleš sešel s doktorkou Danilovou. Jste připraven podat žalobu? Zeptala se. Ano. A zároveň podat návrh na zablokování přístupu k majetku. Máte proto důvod? Podal jí USB disk. Je tam kompletní řetězec pokusů o výběr prostředků, trasy, rozhovory. Tohle není jen rozvodové řízení. Je to pokus o převzetí finančních aktiv za účasti třetích osob. Danilová prolistovala dokumenty. Budeme muset předložit všechno, včetně dcery. Ať to předloží. Mám dostatek dat, abych dokázal, že byla zneužita, ale měla na výběr. Podepsal papíry a hned poté zamířil k notáři, kde podal oznámení o záměru vystoupit ze společenství vlastníků společného majetku. Týkalo se to bytu, chaty, automobilu. Vše bylo připraveno předem. Večer se vrátil domů. V chodbě stály 2 páry bot. Olžiny a Valentiny Kaplanové. Prošel do kuchyně. Seděli tam spolu u šálků čaje. Pane Nováku, dobrý večer. Napjatě se usmála Valentína. Dobrý večer. Olga říká, že máte teď náročné období. Samá práce, finance, rodina, všechno dohromady. Olga se na něj podívala. Probírali jsme jeden nápad na workshop. Valentína nabízí prostor. Bude se to Knížkovi hodit? To nevím, ale můžete to probrat. Valentína se rychle zbalila a odešla. Olga uklidila šálky, aniž by řekla jediné slovo. Druhý den ráno byl Aleš v bance jako první. Vyžádal si zprávu o pokusech o přihlášení a převody. Dostal potvrzení. Přihlášení z Olžiny IP adresy potvrzené zařízením. Pokus o převod nad rámec limitu, přerušený systémem. Všechna data měl na papíře. Odnesl je Danilové. To stačí, řekla. Podáváme žalobu a blokujeme majetek až do skončení řízení. Večer zase nic neřekl. Prostě zašel do pracovny, zavřel dveře, otevřel soubory od Ignáce a poslouchal nahrávku pořízenou o den dříve. Knížek mluvil do telefonu. V hlase měl podráždění. Všechno zablokoval. Musíme najít způsob. Ty peníze tam byly. To je jeho chyba. Nemůže všechno kontrolovat. Aleš vypnul nahrávku a podíval se na seznam hovorů. Posledním číslem byl bratr Artur. Vytočil ho sám. Mluvil jsi s ním? Halo, já. Já nevěděl, že je to tak daleko. Řekl, že máte jenom pauzu. Nemáme pauzu, jsme ve stavu rozpadu. Jestli s ním ještě jednou navážeš kontakt, budeš považován za spolupachatele. Ty si přece nemyslíš. Já nemyslím. Já počítám. Všechno, co není zdokumentováno, neexistuje. Měj to na paměti. Artur neodpověděl. Aleš zavěsil. Vyšel na balkon. Dole byla tma.
Za stromy stál dům Kaplanových. Světlo v jejich kuchyni zhaslo. Všechno se pohybovalo k nevyhnutelnému. Vrátil se dovnitř a začal sestavovat finální balíček. Rozložil vše do složek, přiložil audio, video, výtisky. Zítra začne oficiální fáze. Všechno ostatní se už stalo. Vtrhli dovnitř večer, jako na povel. Nejdříve Olga, napjatá, zdrženlivá. Za minutu za ní Knížek, bez pozdravu, bez úvodu. Aleš seděl v pracovně a nevstával. Na stole před ním ležela složka s dokumenty, notebook a vedle něj zapnutý diktafon. Co si to provedl? Začala Olga. Proč jsou účty zablokované? Proč mi notář odmítl vydat plnou moc? Znáš odpověď, řekl klidně Aleš. Jen jsem systému dal signál. A on zafungoval. Knížek přistoupil blíž. Jeho hlas stvrdl. Jestli si myslíš, že můžeš všechno kontrolovat, tak se pleteš. Tohle je porušení zákona. Máme právo na společný majetek. Aleš na něj upřel pohled. Máme? Ty jsi se oficiálně připojil k jejímu prohlášení. Olga udělala prudký pohyb rukou, jako by chtěla něco smést ze stolu, ale neodvážila se. Nenechal si mi na výběr, řekla. Prosila jsem tě, abys to nehnal do extrému. Mohli jsme to všechno vyřešit v klidu. Navrhovala jsi, abychom to řešili za mými zády, s využitím třetích osob, se zapojením dcery a se lží, která byla zabalená jako obchodní aktivita. Já jsem tomu jen dal právní formu. Tohle je pomsta? Zeptala se Olga. Stiskl tlačítko na notebooku. Na obrazovce se objevila fotka Olgy a knížka u bankomatu. Pod ní výpis pokusu o převod. Potom snímek z auta. Jejich tváře zblízka, nefalšované, uvolněné. To není důkaz, řekla rychle Olga. To je soukromá fotka, jen jsme si povídali. Pokusili jste se převést peníze z dceřina vzdělávacího účtu na účet firmy, kterou jste používali k vyvádění prostředků. A já jsem to potvrdil. Dokumenty. Zítra budou u soudu. Knížek se naklonil dopředu. Nemáš právo používat osobní nahrávky. Mám. Všechny kamery jsou nainstalované na mém majetku. Váš problém je, že jste zapomněli. Tohle je můj dům. Ticho. V tu chvíli zaklepala na dveře Marie. Co se děje? Proč křičíte? Vešla, uviděla matku, Knížka, otce s dokumenty. V očích měla strach. Mášo, odejdi, řekl Aleš. Ne. Podívala se na něj. Řekni mi teď přímo všechno, co si myslíš. Olga se odvrátila. Aleš zapnul jinou nahrávku. Na ní byl slyšet hlas Marie, pořízený kamerou v předsíni před 2 měsíci. Mluvila do telefonu. Ano, převedla jsem to. Máma říkala, že je to na zaplacení nájmu ateliéru. Nic se neděje, potom podepíšu potvrzení. Samozřejmě, přes sebe. Táta o tom neví. Zbledla. Já jsem nevěděla, že. Věděla jsi, že je to v tajnosti. A to stačí. Olga se chytila opěradla židle. Ničíš rodinu. Proč? Kvůli ochraně. Snažili jste se zničit všechno, co jsem budoval. Teď čelíte následkům. Knížek udělal krok k němu. Myslíš, že jsi vyhrál? Myslíš, že to všechno zůstane bez odezvy? Aleš se pomalu zvedl. V jeho pohybech nebyla žádná hrozba, jen konečná jasnost. Jsi podvodník. Máš falešné doklady, fiktivní firmy. Jsou zaznamenány 3 epizody zneužití důvěřivých žen za účelem zpronevěry prostředků. 1 s tragickým koncem. Všechny materiály má vyšetřovatel. Bojíš se zákona. A ten už je blízko. Knížek se na něj mlčky díval, pak se prudce otočil a odešel. Olga zůstala, stála u stolu, bezmocně svěsila ruce. Jestli to podáš k soudu, bude to konec. Konec nenastal dnes. Začal s prvním převodem, s prvním podvodem. Chtěla něco říct, ale nedokázala. Marie stála stranou, nehýbala se. Aleš vypnul notebook. Zítra mám schůzku s právníky. Můžeš přijít, nebo můžeš zůstat v téhle konstrukci, kterou jste vybudovali. Ale já jsem z ní vystoupil. Sebral dokumenty a odešel z místnosti. Otočil se až na schodech. A ty, Marie, přemýšlej. Protože potom už bude pozdě říkat, já jsem nevěděla. Neodpověděla. Obličej měla bledý, rty pevně sevřené. Soudní jednání bylo nařízeno na pátek. Formálně šlo o předběžné slyšení, ale v podstatě to byla demonstrace rozložení sil. Aleš přijel o hodinu dříve.
Doktorka Danilová na něj čekala u vchodu se složkou, jasně označenou. Novák. Rozdělení majetku, podvod, spolupachatelství. Olga dorazila později, bez knížka. Místo něj přišel její otec, soudce v důchodu rudý. Měl zavalitou tvář, těžký pohled, tmavě modrý oblek a hůl se stříbrnou hlavicí. Vešel jako první, pozdravil se zapisovatelkou. Po staru, po svém, jako by měl všechno pod kontrolou. Síň byla téměř prázdná, jen strany, advokáti a asistent soudce. Aleš mlčel, jen pozoroval. Olga měla napjatý výraz, ale make-up byl bezchybný, rty sevřené. Seděla vzpřímeně a nedívala se Alešovým směrem. Začalo se prohlášením Danilové. Vzhledem k odhaleným skutečnostem, jako je zatajování příjmů, fiktivní transakce a pokusy o neoprávněné vyvedení prostředků, žádám o vydání předběžného opatření. Soudce, mladý muž s krátkými vlasy, bez jakýchkoliv stop dřívější loajality, přikývl. Příloha ve složce obsahovala bankovní výpisy, videozáznamy, audiosoubory, znalecké posudky, podpisy, trasy pohybu finančních prostředků. Olga se pokusila protestovat. To je nátlak. Aleš se mstí. Používá soukromé materiály. Námitka se zamítá, řekl soudce. Všechny materiály byly shromážděny v souladu s právem přístupu. Bylo zjištěno, že natáčení probíhalo na soukromém pozemku. Rudý se povytáhl a opřel se o hůl. Vážený soude, moje dcera jednala v rámci jí dostupných pravomocí. Žádný převod nepotvrzuje úmysl zpronevěřit prostředky. Připomeňte soudu, jaký je váš status. Konzultant ze strany otce. Soud nebere v potaz ústní vyjádření od osob, které nejsou zástupci stran. Posadil se, obličej mu zpopelavěl, hůl se mu lehce třásla. Poté vystoupila Danilová. Rovněž jsme předali materiály orgánům činným v trestním řízení. Soudce ji zastavil. To přesahuje rámec občanskoprávního sporu, ale informace byla přijata. Po 15 minutách vešel asistent soudce a podal mu výtisk. Přišla informace. Na základě podnětu soukromé osoby bylo zahájeno prověřování. Ve věci občana Knížka. Paragraf. Podvod velkého rozsahu. Olga to nejdřív nepochopila, pak se prudce otočila na otce. Tohle jsi věděl? Ticho, zasyčel. Teď není vhodná chvíle. Ale okamžik byl ztracen. Soudce shrnul situaci. S ohledem na uvedené skutečnosti soud vyhovuje návrhu na zablokování veškerých společných aktiv. Až do ukončení řízení jsou jakékoliv operace s majetkem nemožné. Rudý se zvedl a zavrávoral. Hůl mu vyklouzla. Chytil se okraje lavice a sesunul se zpátky. Zapisovatelka přiskočila a podala mu vodu. Musím ven, zamumlal. Obličej měl šedivý. Jednání bylo přerušeno. Aleš se díval klidně. Všechno šlo podle schématu. Dokonce i selhání systému se ukázalo být součástí výpočtu. Olga ho dohonila u východu. Dosáhl si svého. Povedlo se ti všechno? Ne, odpověděl. Povedlo se to tobě. Já jsem jen obnovil rovnováhu. Podívala se stranou. S tebou to jinak nešlo. Se mnou se nedalo jednat špinavě. Všechno ostatní je přípustné. Vyšel na ulici. Vzduch byl ostrý a studený. Za zády slyšel šum kroků. Rudý, podporovaný někým z asistentů, šel pomalu, s námahou. Jeho tvář se třásla. Každý pohyb ho stál úsilí. Aleš sedl do auta, vytáhl telefon a otevřel si poštu. Nový e-mail od Ignáce. Knížka předvolali k výslechu. Odešel mlčky. Zítra ráno ho volají znovu. Druhá poškozená podala trestní oznámení. Zavřel obrazovku a podíval se před sebe. Proces byl spuštěn. Už nebylo třeba nic dokazovat. Všechno přecházelo do oficiální roviny. Další krok byl konečný. Poslední kroky vykonával Aleš metodicky, bez vnitřní odezvy. Nebylo v něm ani podráždění, ani úlevy. Jen úkol, jen dokončení. Vrátil se domů až k půlnoci. Olžino auto stálo u sousedů. V domě bylo přítmí. V pracovně svítila stolní lampa. Na stole ležela složka. Ta samá od soudu. Na vrchu byl vzkaz. Vyhráli si, ale ztratili si všechno. Doufám, že ti to bude stačit. Dál nečetl. Složil složku, uklidil ji do zásuvky a zamkl na klíč. Ráno odjel brzy. Cestou se zastavil v notářské kanceláři.
Podpisy, protokoly, ověření, převod veškerého osobního majetku nabitého před manželstvím, vypořádání společných účtů, vozidel, podílů. Vše přešlo do jeho výlučného vlastnictví bez možnosti přístupu třetích osob. Poté do pobočky banky. Poslední převod. Organizace stěhování. Netajil to. Vše bylo oficiální. Adresa, stěhováci, smlouva na nový pronájem v jiném městě, v jiném rytmu. Odpoledne zavolal Artur. Slyšel jsem, že je Rudý v nemocnici. Infarkt. Varoval jsem ho. Dohnal si ho k tomu. Sám si zvolil takto jednat. A Olga je teď bez práce. Ateliér je zavřený. Reputace. Reputace je výsledek rozhodnutí. Artur se odmlčel, pak tiše dodal. Všechno jsem podepsal. Vyslýchali mě. Řekl jsem, jak to bylo. To je správný začátek. Zbytek je tvoje odpovědnost. Telefonát od Ignáce přišel večer. Knížek je stíhan na svobodě. Důkazů je dostatek. Jsou tu další 2 ženy. Jejich výpovědi se shodují. Rozsudek. Ne hned, ale ne méně než 8 let. Možná i víc. Aleš poděkoval a vypnul telefon. V kuchyni zastihl Marii. Seděla u okna se šálkem v rukou. Neplakala, nemluvila, jen se dívala. Zítra odjíždím, řekl. Já vím. Dokumenty k účtu jsou u notáře. Přístup přes něj při splnění podmínek. Nežádám o odpuštění. To ani nečekám. Postavila šálek. Tehdy jsem nic nechápala. Myslela jsem, že je to jen pomoc. Máma říkala, že je všechno v pořádku. Nemusela jsi jí věřit. Mohla se ptát. A dokážeš mi odpustit? Ne, ale zajistit tě ano. To jsou různé věci. Odešel z kuchyně, aniž by se ohlédl. V 9 hodin ráno odjezd. Dům byl vyklizen. Vše cenné bylo odvezeno předem, zbytek zůstal. Ve skříni zůstaly jen prázdné věšáky a staré krabice. Na rozloučenou prošel pokoji. Žádné vzpomínky, jen prázdnota. U dveří stál kufr, v ruce složka s dokumenty, za zády dům, ve kterém bylo všechno zničeno rukama těch, kteří si říkali blízcí. Odešel a nezavřel dveře. Nebyl to útěk, byla to demontáž. Později, v Novém Městě, v novém bytě v Brně, si nalil vodu, zapnul notebook a otevřel nový projekt. Infrastrukturní schéma, složité, mnohovrstevnaté. Přesně to, co potřeboval. Dopis od Marie přišel po týdnu. Začala jsem studovat. Svěřenský fond funguje. Pochopila jsem, že ses nemstil, že jsi se bránil. Ale stejně je to děsivé. Děkuju, že jsi mě nevymazal úplně. Neodpověděl. Dopis od Olgy přišel později. Nežádám o návrat, jen kdybys někdy chtěl mluvit, budu tady. Ne jako manželka, prostě jako člověk, který všechno zničil a pochopil to. Přílohy neotevřel. O rok později získal ocenění za nejlepší inženýrský projekt roku. Při přebírání ceny mluvil stručně. Jen k věci, bez lyriky. Kolegové ho respektovali a neptali se na osobní věci. Sám si vybudoval toto pole, přísné jako betonová skořepina. Marie pokračovala ve studiu. Průměr měla nad normu. Psala zřídka, ale bez falešnosti. Neodpovídal, ale četl to. Olga zmizela z radaru. Pracovala v obchodním centru, bez nových projektů, bez starých ambicí. Knížek čekal na rozsudek. Artur si změnil číslo. Soudce Rudý zemřel po 3 měsících, bez rozloučení. Aleš začal nový projekt. Od nuly, bez ohlížení se zpět. Každé ráno vstával ve stejnou dobu, vařil si čaj, otevíral schémata, kreslil, stavěl. Protože už nebylo nic, co by bylo třeba opravovat.